tomto období člověk, a obzvlášť rodič, neví, jak své děti připravit na cestu do školy. Bude sněžit, bude svítit slunce, budou se po nebi hodit mraky, a co bude dál? Někdy si říkám, jestli ještě znáš mý jméno, a jak často na mě myslíš, když jdeš spát. Na zítře v televizi volá si zataženo, a v mým hlavě už tak bude na pořád. Život jde dál, lásko musíme si zvykat, a není dobrý na té cestě zůstat sám. Pro jeden smutek nemá cenu stokrát zvykat, když má svět otevřenou náruč do kořán. Zdraví a zpíval kolem nás.